Ahojky krásky, vítám srdečně videa. Dneska tohle video bude recenze na produkty z červencového Ladyboxu. To bylo to první spojení těch dvou krabiček Ladybox a Sensebox. A takhle nějak vlastně vypadal ten jejich takže dopis s tou pečetí. Hrozně se mi líbí vlastně, když spojili tu černou růžovou dohromady, to se mi líbilo, to už bylo u Ladyboxu, ale ta pečeť se mi líbí teda víc, co je tam teďka to logo toho bývalého Sensaboxu, tak to se mi líbí teda víc. Vlastně na zadní straně jsou takové ty kytičky, co měl kdysi Sensabox, a teď to vlastně spojili dohromady, takže já myslím, že to spojení jim určitě jako víc prospělo, než ublížilo, to spíš ani jim neublížilo, ba naopak. V tomhle vydání vlastně mělo být fakt hodně moc produktů, protože vlastně to bylo takový sváteční vydání prostě toho spojení. Prostě je tam hrozně moc výrobků a hodně i plných balení. Plných balení tam moc není, ale vlastně jo, je. Vždycky tam dávají tak jedno plný balení a nějaký 4 vzorečky. A tentokrát tam jsou 3 plný balení a asi 5 vzorečků, takže skvělý. No, jinak tady to je teda seznam produktů, jich tam víte, že jich tam fakt hrozně moc. A já jsem vám je vlastně už ukazovala, takže teď se vrhnu akorát na tu jejich recenzi samotnou. A jako první, já to budu brát postupně, ať se v tom nestratím, jo? Takže jako první tam je na seznamu tady tahle ta černá linka v Peru od L'Oréal, jmenuje se L'Oréal Paris Fix na oči Super Liner Black Buster, je to teda plný balení a já ho teda fakt nepochválím, protože je fakt hrozný. Takhle to působilo jako fakt dobře, jo, má to fakt tlustý pero, působí to dobře, balení pěkný, jo, super, ale teď přichází kámen úrazu. S tím perem se strašně blbě manipuluje, ono jak je tlustý, tak se bych si člověk řekl, že se to jako s tím bude dobře kreslit ta linka, jo, že vám to nebude tolik ujíždět, a ono houby. Mně se s tím strašně blbě pracuje, když se chci dostat tady do vnitřního koutku, tak mi to tam udělá takovou hrbolatou, tlustou, škaredou čáru. A další jeho velký mínus a jeho asi největší mínus je to, že prostě ta linka, když se nakreslí, je černá. Jenže ona se začne najednou vpíjet a začne šednout. To je hnusný. Já prostě očekávám od černých linek, že budou fakt černý. A já když takhle udělám jako čáru, na tím se to tolik nedělá, ale na tom oku úplně příšerně. Prostě, když udělám linku, tak se hned začne ztrácet, vypadá jak vybledlá, vypadá, kdybych měla prostě už celý den, je taková hnusná, roztřepaná. Mně se to právě vůbec nelíbí a ono to na té ruce to tak nedělá, protože tam mám hrubší kůži, ale na tom oku je mám prostě jemnou a ono se to hned vpije. Nelíbí se mi to, vůbec se mi to nelíbí. Prostě se s tím hrozně blbě pracuje a já si myslela, že teda linky od L'Oréal budou jako fakt lepší. A teď mám linky od Essence a nemám jediný problém s tím, že by prostě nějak bledly nebo nebyly černý. Takže to jako L'Oréal mě teda docela zklamala, to, že to je docela drahá značka na drogerku. Jinak tahle, no, měla by stát 200. A to moje pero, to sem stojí prostě 80 Kč a je prostě asi 10x lepší než tohleto. Takže to za mě teda fakt ne, bohužel. No jako zkusím to ještě používat, ale já jsem přesto pak dala černou tušku a takže jsem to vylepšila. Samostatná, kdo jako jste výhradně na černý linky, nic pro vás tady tohleto. Takže to teda se mi vůbec nelíbí. Dál tady mám Famous sada na obočí, je to taky plný balení. Má to nádherný balení, to balení je úplně skvělý, nádherný, vypadá prostě tak jako luxusně. A když se podíváte dovnitř, tak tam najdete vlastně zrcátko a 3 stíny, světlej, tmavší, nejtmavší, pak je tady vosk a má taková malá pinzetka a takový štěteček.
Ty stíny jsou super, nejsou nějaký hrudkovatý, dobře se nanáší a mají dobrý odstíny. Ten první teda fakt jsem nepochopila, jako na co je. Je to takový oranžový, takže na oranžovělý, takže se to podle mě nedá použít jako rozjasňovač. A ani na to obočí, kdo má oranžový obočí. No tak jako zrsky možná, jo, ale to prostě je takový hrozně, taková hrozně nepřirozená barva, tady ta první, když vidíte. Jo, prostě taková strašně divná barva. Já vám teda ukážu. Jo, a myslím, že se to prostě nedá použít jako rozjasňovač. Teď to tam není vůbec vidět, ale tady takhle na tom kotníku to mám. Prostě je to takový hrozně divná barva, ale tak to mi jako vůbec nevadí. Já stejně, hlavně, že tam je nějaký hnědej. Jo, já používám hlavně tady tenhle ten zprostřed, a ten je dobře pigmentovaný, má takovou hezkou barvu, je takovej vhodnej pro blondýnky, není příliš tmavej. No, ten další je tmavej, ale tak to je dobře, to je zase pro černovlásky, takže ten s tím si prostě vystačí asi jako všichni, bych tak řekla. S tím prvním stínem fakt nechápu. Píšu tam něco, pinceta, vosk pro fixaci stíny, pro vyplnění obočí a rozjasnění. Takže to jako podle mě bude asi rozjasňovač, ale nechápu. Ten vosk je dobrý, drží to s ním, takže na ten si nestěžuju. Pinzetka. Ona jak je malinká, tak se s ní hrozně, ona strašně, vidíte? Prostě jde hrozně blbě zmáčknout. Takže se s ní hrozně blbě pracuje, takže s ní jako nic moc na cesty budíš, jo? Ale normálně bych ji nepoužívala, protože ona jde fakt... Tak fakt musím hodně mačkat, abych se teda hrozně, bych byla tak namožena, než bych si vytrhala všechno v obočí tady s tou pinzetkou. Takže jako, no já jako nepotřebuju, takže já mám svůj. Já jsem hlavně patřila na ty stíny a prostě splňuje ta paletka, splňuje všechno, co já potřebuju. Ten štěteček je teda taky děsnej, takovej roztřepaný, takovej, no hrozně blbě se s ním pracuje, ale já ho používám na ten vosk, když ho nanáším na to obočí, takže jsem taky našla jeho využití a za mě tuhle paletku určitě doporučím, mě se zdá jako super. Má i svý mínusy, teda aspoň jenom podle mě má malý mínusy, ale jako vůbec jako to nejsou takový mínusy, že by se nedali jako přehlídnout, že zavřu oko. Protože když zavřu oko, tak je ta paletka úplně skvělá a hrozně se mi líbí a je lepší než ta Otosens, protože tam má prostě takový debilní balení, jo, který se mi hned prostě rozpadle. Ale ty stíny jsou, počkejte, já je srovnám takhle. O, jsou to hodně podobné barvičky. Tady ta je možná taková světlejší než tady tahleta. Je to tak, jo, je taková, tady ta je taková došedivá víc. Takže mi přijde právě, jako odstíny jsou možná hezčí. A ta paletka je super. Já jsem ráda, že tam je teda ten vosk. Až mi dojde, tak tam naplacám vosk na vlasy a budu mít zase jak novou. Takže ta paletka je fakt super a plný balení stojí... Ježiš. Jak se to jmenuje? 6 liber? Libry mají v Anglii, že jo? Libry. Jo? takže 6 liber, takže 120? Takže nějak kolem 120 korun, což není drahý. Ježiš, to video bude hrozně dlouhý, já jsem u druhého produktu, já se hrozně budu dneska vykecávat, takže to snad to přežijete celou dobu, se na mě koukat, takže tak to vypněte. Pak je tady šampon, vzoreček. Má to kolik mililitrů? 50 mililitrů. Je to docela velký vzoreček. Ne jako tam ty, jak tam byly v těch zelených lahvičkách. Ty byly velmi malé. To mě vystačilo jako najednou, protože ještě vůbec nepěnil. Ale od toho pryč, teďka se bavíme o tomhle. Nepřišel tak tekutej. Až teď. Je to 100% přírodní šampon bez sulfátu a silikonu. Sojový olej, pečuje, řmánkový extrakt a vitamin E posiluje, karnaubský vosk, dodává lesk, citron a eterické oleje, zase vlasy provoní a osvěží. Takže a je veganský. Ten šampon je určitě dobrý, úplně nádherně voní po citronu. Úplně krásně. Jako pění pořád málo, protože jasně, nejsou tam ty prostě ty hnusný věci. Tohle, no i když jako je tam toho docela dost. Tohle je složení. Je to docela dlouhý složení, já vždycky čím kratší složení, tím lepší výrobek. Ne. No, ale jako je mi to jedno. Já ty složení neprohlížím. No, jako každý přírodní šampon prostě málo pění, ale
pění rozhodně víc než ten v té malý zelený lahvičce, jak jsem o ní mluvila. Takže vlasy krásně umeje, krásně provoní. No, jako nemám mu co vytknout, jako vlasy trošku vysuší, ale jako já vždycky používám kondicionér, takže to mě jako nějak nevadí. Takže jako já mám, právě když mi šampon vlasy vysuší, tak mám pocit, že jsou fakt čistý. Jo, že prostě na nich nic není, žádná nečistota, a tenhle to dělá. Takže ten šampon je fakt dobrý podle mě a vlastně nemám jako žádný mínus k němu nemám, no. Jenom že trochu nepění, ale tak to se dá od přírodního šamponu čekat, takže vlastně žádný mínus, takže tohle doporučím, super šampon a plný balení 250 ml je za 295 korun, což je trošku dražší, jo, ale zase je to přírodní šampon, tak jako, jo. Dál tu mám Macadamia Deep Repair Mask. Byl to vzorek, já ho tu nemám, já jsem ten obal už vyhodila, nevím, zapomněla jsem si ho nechat, no prostě takhle nějak to vypadalo, jo. Teda takhle to nevypadalo, takhle vypadá plný balení, ale byl to takový prostě ten vzoreček, podívejte se na to video, co jsem tam dávala, když jsem to otvíral. Ta maska je úžasná, nemám jí absolutně co vytknout, nádherně voní, je teda hodně, hodně hutná. A blbě se nanáší na vlasy, jo, tak jak je hustá, ale jako když to promnete jako v rukách, tak se to do těch vlasů prostě dá docela dobře naníst. Nádherně voní. Kruci, kdybych tak věděla už jak. taková svěží, čistá, nádherná vůně to byla. Nějaká taková. Vlasy potom byly strašně hebký, ale úplně nádherně voňavý. Ale tak jako to jsem fakt nezažila od žádný masky. Trošku to dělá ta latte od Kalos, ale tahle ta to dělá úplně extrémně, prostě kdykoliv se takhle prohodila hlavou, jak úplně ta vůně mnou prostoupila. Úplně nádherně to voní, takže za 250 ml chtějí 250 korun, to mi nepřijde tak drahý, za to, na to, že to je tak tak dobrá maska na vlasy, takže třeba Ježíšek přinese, protože ta maska je fakt úžasná, nemám jí prostě absolutně co vytknout, kromě teda toho roztírání, ale to je mi fakt jako úplně jedno, asi posnažím, že jo, a nějak to těch vlasů prostě vetřu, takže to jako mi nedělá jako nějaký problém, takže tu za mě určitě jako ano, skvěle. Dál tu je. Jo, taková ta sušenka, ten polystyren, jak se tomu říká, takový ten chlebíček, jo. Bylo to politý čokoládou, myslela jsem, že mi to bude chutnat, protože ty polystyreny mi docela jakože chutnají, ale ta čokoláda mi na tom velmi jako nechutnala, protože mi to přišlo až moc hořký na mě. Já ráda čokoládu na vaření, ale tady v té kombinaci ještě s něčím mi to fakt nechutnalo, takže to nebylo nic moc pro mě. Kukuřičné chlebičky v hořké čokoládě obsahují 61% pravé belgické čokolády hořké. No, 61% už je jako na mě fakt host, moc, dost. Prostě mě to nechutná, je to na mě moc hořký. Jako, věřím, že kdo má rád tady ty fakt takový ty dražší čokolády, tady ty belgický, tak určitě jako mu to bude chutnat, ale já jsem spíš na ty sladší čokolády, když už má to být poleva, tak ať je to sladký. Nebo ještě ta hořká čokoláda, jako ta na vaření, ta je dobrá, ta mi chutná. Ale tohle na mě už bylo prostě moc, takže já jsem to ani nesnědla, dala jsem to rodičům, ať si to sníjou, mě to nechutnalo. Takže, no ale tak jako, to mi je jedno, že jo. Pak tady byla zase plnej produkt, to rtěnka od Yves Rocher, ve vybraných odstínech, byl to ten jediný personalizovaný produkt. Vypadá takhle, je taková, má zlatý obal, takový zlatomědě, takový zvláštní, no. A je strašně pěkná ta rtěnka, fakt se mi trefily do barvy. Mám odstín Grand Rouge a je to takováhle tmavo-růžová barvička. Ježišmarja, no jasně, obtiskni si to o nos, proč ne? Koště si tam dělat takhle smajlíka. Ta rtěnka krásně voní. Na rtech fakt je taková vláčná, je to takový podobný složení jako
balzám na rty. Je fakt hrozně jemná a rty dost dobře hydratuje. A já ho mám teďka teda na rtech ještě spolu s nějakým leskem. Tady s tímhletím od Avon, tady s tímhletím. Ale ta rtěnka mi jako sedí a takový odstíny jako snesu. A je taková přirozená, pěkná. Fakt krásně voní. Je taková hustší. Taková krémová. A je mňam. Takže tu za mě super moc bezva. Kolik to stojí? Jo, no, je hodně drahá. Na mě, jako já si kupuju vrtěnky za nejvíc stovku, jo. Tady to stojí 309 korun, takže to je jako na mě dražší. Já bych si ho sama asi nekoupila a právě proto si občas kupuju Ladybox, protože ty produkty bych si sama fakt nekoupila. Takže aspoň mám šanci je prostě takhle vyzkoušet. A od toho podle mě ten Ladybox vlastně i jako je. Jo. Takže tu rtěnku určitě doporučím, je super. A taky nemám prostě žádné výhrady jako na ní. A pak je tady, jo, zase plný balení. Je to tady ten Palmolive sprcháč. No, tou vůní se mi teda trochu netrefily, nebo prostě sama bych si ji nevybrala. Ale jako voní příjemně, to jo, ale není to úplně to, co bych jako si sama vybrala. A tak jako ráda se s tím umyju, celá jako pokožku to zjemní, mi přijde, že není, nevysušuje, takže to je jako dobrý. A má v to nějaký arganovej olej a mandle, něco takovýho. Tak a konzistence je prostě normální sprcháč, jako takhle bílej. Teď to možná něco poprskala. Takovej bílej, jo. No, takže jako nepotěší, nenatchne. Neurazí, nenatchne, tak. Ne, nepotěší. Ne, neurazí, nenatchne. Ale jo, docela mě potěšil. Já ráda sprcháče vyzkouším, mám po každý ráda voním jinak, takže jako nevadí mi, když střídám vůně, to fakt právě že naopak. Takže mi to vůbec nevadí, to mě potěšil. Jo. Mýdlo. Zase plný balení. Asi? Jo. Plný... Jo, je to plný balení. A každý dostal vlastně nějaký jiný tvar já dostala. A jinou vůni. A já dostal... Ježiš, promiňte, že to je tak zasraný. Pardon. Zašpiněný. Od řasenky, já to tak mydlím po obličeji. Já to používám hlavně na obličeji. Je to přírodní, ručně vyráběný mýdlo. Co o tom píšou? Ručně vyráběné mýdla, jsou 100% přírodní variantou pravidelné péče o pleť a pokožku celého těla. Pokud žijete zdravě a zdravě i jíte, tak vězte, že nejméně důležité je i zdravě se umýt. Ojoj, došla by paměť. Jo, prostě. Ulibibit si vybere každý dle svého typu pleti. Jo, tak je to cestovní velikost. Dobře, takže mi mají asi i větší. Jo. Já mám teda tady toto. Je to strašně pěkný, mě se to hrozně líbí. Já mám teda zvoní citronu, což je takový svěží, jako mám pocit, že mi to tu pleť fakt vyčistí, ale co používám třeba mýdla na obličeji, ještě jiný, co jsem používala, tak mi všechny dokázali smýt řasenku a linky. Tohle? Ne. Tohle mi prostě jako rozmaže tu řasenku a ne. Nejde mi to s tím prostě umýt, nevím, jestli je to tím, že je to přírodní, že to prostě nemá v sobě ty hnusné látky, co to vlastně umejou. A to mě teda jako možná mrzí, protože jako jsem se tím chtěla jako odličovat a pak výjdu s takovýma velkýma kruhama kolem očí, takže mám pocit, že i ani to pleť to nějak moc nevyčistí, že to je jenom takový jako jo, budeš vonět, víc ne, ale jako... No, aspoň jsem něco zkusila, zase něco novýho. A budu to používat dál, ale asi až po tom dalším mýdle. A nevysušuje teda tolik pleť, to je fakt, je dobrý na pleť. Prostě nevysušuje jako normální mýdla. No, taky ani moc neumývá jako ostatní mýdla, ale no. Jako úplně... Můj šálek to není, můj šálek ne. A jako poslední věc, konečně. To bude úplně milionový dlouhý video. Aha. To je pěna na...
sprchování. Tady ta od Rituals Tai Chi. Tady tohleto je to teda vzoreček, 50 ml a jinak plný balení. Jo, to mejdlo stojí plný balení 60 korun. To je dobrý. Tohleto stojí 200 ml, 209 korun. Taky dobrý. Docela. No. Jako, protože to, mám pocit, že to strašně dlouho vydrží. Toho si dáte jenom malinko, jenom takovou kapku a ono se to prostě zvětší a udělá se z toho pěna. Krásně se s tím mydlí, je to takový jemný a úplně krásně to voní. A když se ráno zbudím, prostě po večeru vykoupání, tak pořád voním tady tímhletím. Prostě je to takový svěží, ale úplně, tyjo, ta vůně, ale úplně nádherná. Já nevím, jak bych to použil, mě to připomíná jako i nějaký parfém nebo něco takového. Na ten způsob a fakt toho stačí strašně malinko a namejdete se s tím celý a úplně budete zapěněný a voňavý. Takže tohle je úplně úžasný, já bych jako, tak zase možná řeknu Ježíškovi, že mami. A třeba si to pořídím, protože mám pocit, že to vydrží, že tam toho je, no, prostě se to zvětší do mnohem většího tvaru. Já vám to možná ukážu, ale nechci, já tady mám tu nějaký kapesník, takže já vám to ukážu. Jak moc to jako stačí, když tam dohodám málo. Prostě malinko. Jako tohle stačí skoro na celé tělo vám. To vám fakt povím, jo. Tohle fakt stačí a já... Vidíte, že se to fakt dobře rozetře. Jo, vidíte, a začne to úplně těsně pěnit. A vy stačíte skoro na celé tělo. Jo? Bože, ale krásně to voní, úplně úžasně to voní. Ježišmarja, co si mám teďka dělat? To... Prostě fakt stačí malinko. Takže to úplně doporučím a vydrží vám hrozně dlouho, bych řekla. Možná i tady to malý balení bude jako na dlouho. Doufám. Teda fakt doufám, protože je fakt dobrý. Já si ušetřím, když chci fakt jako vonět. Chci se ráno zbudit voněvá, tak použiju tady tohleto dymavičku. Tady se mi někam zabudala. Takže ta pěna je naprosto skvělá a řekla bych, že možná i nejlepší z celého toho Ladyboxu, co tam je ten produkt. A ještě ta maska na vlasy, ta byla taky super. Vyšla mi teda na dvakrát jenom ten malý vzoreček, ale vlasy fakt jsou po ní moc krásný, lesklý, voňavý. No a jo, ještě k té krabičce. Je nádherná, mně se strašně líbí ten design. Tady je to takový jako světle šedý, znaky toho nového Ladyboxu vlastně. Ladyzabox. Ne, Ladies in the Box. A v tom jsou takhle zase ty byliny. Nenávidím je, ale když se pak všude rozsypou. A jsou růžový, takže se s tím takhle hezky hrát. A teď jsem měla úplně chuť takhle vyhodit nad hlavu. Sosypat se s tím, ne, nechtěla bych to sbírat. Je taková větší než ty obvyklý krabičky, protože taky tam bylo jako i hodně těch produktů. Takže krabička odpovídá o obsahu, že? Líbí se mi hrozně to logo, jo, tahle edice se teda jmenovala Just Mary. Takhle, tady je to napsaný. A tady to má balonky, A no prostě vůbec se mi to strašně líbí, tady ta krabička mě absolutně nadchla. Jako vyloženě, jako zklamaná jsem akorát z toho pera, jinak všechno mě velmi potěšilo. A něco více, a něco méně, ale všechno mě potěšilo, kromě teda těch linek. Myslela jsem, že budou dobrý, ale bohužel. A to, že teda celý video bude asi děsně dlouhý, jako... Jak se znám, tak bude mít asi 20 minut, já jsem to nepočítala, nebo nedívala jsem se, kolik to asi tak má. Asi hodně, já se vykecávám, že zase, já už mlč. Já už se s váma loučím, mějte se krásně a napište mi, když tak připomínky, co si o tom Ladyboxu myslíte, jestli jste ho teda měli. Jestli souhlasíte, jestli taky jsou prostě takový, co jsem o nich řekla, nebo jestli vám vyhovují jinak. Prostě budu ráda, když napíšete, že tam a prostě zahájíme takovou velkou diskuzi o Ladyboxu tady o tom, jo. Tak jo, mějte se krásně a těším se do dalšího videa. Ahoj! Podívejte, koho jsem probudila. Podívejte, jak mi zarazte spinko. Miláček, zjel, spínuška se ještě.
No, Maťulku, ty jsi sladousek. Udělej kuk na kameru. A co budu spinkat? My tě vrátíme zpátky. Spinkej. Spinuskej. Halí belí. Koně. Zelí. Ozíbaj. Spinkej. On by usnul. Já ho jdu vrátit. On ještě bude spinuskat. Já tě miluju. Jej, čau. Čau, čau. Ukaž svý krásný kukadla. Mati. Kati. Kati, kati, kati. Ukaž krásný kukadilka. Vanusina. No, vrátíme tě, jdeme spinkat. Věř, dojdi si tam sám. I'm too sexy for my love. Too sexy for my love, love. So sexy. Just give me a reason, just a little bit enough. Just a second, be not broken. Just then, to live and learn to love again. It's in the stars. It's been written in the scars of our hearts. We're not broken, just bend. To live and learn to love again. Oh, to live and learn to love again. Oh, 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 oh.